Duel, který by nás na jaře nejspíš tolik nenatknul. Na jedné straně Mad Lions, kteří mají raketový vzestup, výbornou formu po příchodě Niskio a proti ním SK Gaming. Taktéž na vítězné vlně zatím fantastická druhá z polovina letního splitu. A Felo, tohle jsou týmy, který mají teď šílenou formu a oba tyhle celky jsou schopný stompovat všechny své oponenty. Je to crazy. Je to crazy, protože Mad Lions to bylo, ale už od začátku tohle splitu. Přišel Nisky do toho rozjetého vlaku a ne, že by ten vlak byl úplně nějak extra funkční, že jo? Ne, že by to byl nějaký rychlík, ale on tam zapadl jako ta potřebná poslední součástka. Doplnil ten tým a fungovalo to víceméně od začátku. A Mad Lions vypadají velmi dobře teďka s tou top 4 postupující na vrce. Já to budu opakovat asi během celého dnešního vysílání. Proč ne? Tak můžou Mad Lions pomýšlet i na to, že by třeba postupovali. 100% tam ta šance je. SK Gaming, já jsem hrozně rád, že se zvedli, protože začátek byl dost nic moc, vypadalo to, že budou z BDS na spodku té tabulky najednou, ale začínají vyhrávat. Playoff šance tam samozřejmě zůstávají reálné i pro ně. A já jsem jako rád, že oni se zapojili do toho fightu, o tu top 6. Jo, já budu neustále, pokud budu komentovat tým SK Gaming, říkat, že jsou ten parádní gatekeeper, je to tým, který dokáže předvádět skvělý výkony, je to tým, ale který hraje jednoduchý League of Legends. SK nemusí být zbytečně proaktivní, protože v tom, to s čím jsou nejlepší, tak je ta klasická League of Legends, jaký známe, oni si to prostě nedělají těžký, za což já SK Gaming respektuju. A Mad Lions naopak, to velmi proaktivní tým a výborný v early game, protože jako pokud někdo fakt umí hrát early game. Rogue jsou sice teď jednička, ale ti docela scalou, ale Mad Lions jsou neskutečný úvody do her. Yep. Jo, SK přesně tak opatrně a Mad Lions. Často se říká, že jsou nejblíže svým playstylem té čínské lize, že vypadají jak LPL z té Evropy. Asi úplně nejvíc samozřejmě, je to stretch, ale a takhle na té základní úrovni s tím musím souhlasit a uvidíme, jak to bude fungovat v téhle hře proti SK. By to měla být poměrně důležitá výhra pro Mad Lions, která je posune na pěkný skóre. Do těch playoffs pořád by měli být velcí favoriti. Jo, hlavně Mad Lions, tak oni mají strašně těžkou tu kvalifikaci do winners bracketu, protože ono, pokud se nepletu, tak nezáleží jenom na tom, jak se umístíš v létě jako 1 až 6. Mm-hmm. Ale týmy, který půjdou do playoffs, tak se seedujou podle bodů, který sbírají za léto i jaro. A vzhledem tomu, že Mad Lions v playoffs nebyli, tak kdyby se neumístili třeba top 1, top 2, tak je možný, že budou v losers bracket. Což je docela nepříjemná cesta. Nejseš tak safe na samozřejmě cestu na Worlds. Nicméně typologicky, když se podíváme na oba týmy, tak SK hrajou tu klidnou hru. SK nechybujou. Nicméně Mad Lions tlačí velmi proaktivní playstyle a já se bojím, že tady SK mají velkýho soupeře. Já si myslím, že SK, co se týče těch scalingů, trestání chyb, klidné hry, tak jsou schopni porážet prakticky kohokoliv, LEC. Nicméně bojím se, že Mad Lions s tím playstylem, tak jsou to sousto, který SK Gaming jen tak nedokážou překonat. A tady se ukáže, jestli SK opravdu patří těm top týmům, jestli SK můžou jet na World a dokážou se adaptovat a hrát třeba do agresivnějších playstylů a proti dobrým týmům. Tohle může být extrémně důležitá výhra pro SK Gaming a co jiného na proaktivitu, rozdělování mapy, než právě Thalia. Thalia je jeden z těch šampionů, který má dnesky fakt hodně v oblibě, takže to nám tady dává absolutní smysl. Jak jsi říkal, ty playe pomocí té Rivals Vault jsou od začátku, nebo od začátku té šestky, do té doby je poměrně silná. Říkal to několikrát Peťa, že po těch změnách je docela solidně scaluje. SK Gaming si volí pro sebe Nara a Sylase. Sylas by byl ten další šampion, který si spojíš s Niskym, to je taky jeden z jeho oblíbených, takže bude určitě vědět, jak tenhle matchup hrát, no a Nara je hrozně solidní pořád, i na ten blind pick. Já mám otázku, protože u nás nejvážnější Thalia hráč, tak je Savero, což je jungler. Jo. Je za tebe pořád Thalia na téhle z té úrovni flexpickem? Já si myslím, že jako LEC je to
Je to mainly midlaner. Mimochodem viděli jsme pár Ryzeů poslední době. Jo, od Čoviho. Tam byl fantastický Ryze, pokud se nepletu. A já si myslím, že jako Ryze je solidní, pokud z něho ale vytřískáš maximum. Za mě je to v tuhle chvíli v uvozovkách takový trochu budget Azir, co se týče toho, jak funguješ, ty šavuješ vlny, snažíš se víceméně, jakoby, ne, že by ti čempioni byli podobní, ale prostě, když toho čempa hraješ na 300%, tak z něho vytřískáš jako strašně moc. Ale pokud ne, tak Ryze za mě není dobrý. Ale šampion má kapacitu 100%. No, ale čo by ne. Dobře, to je pravda, Joby, ten aspoň dvojnásobnou kapacitu sobě vždycky má. No a tak to je tady otázce jenom rychle, já si myslím, že pokud máš junglera, který jí má rád a umí hrát jako Savero, tak jo, tak to flexpick je, jinak si myslím, že ne, že to je prostě midlaner. A proto Mad Lions vzali pro Elio Jutrandla a na druhé straně hezky odpovídají tím Jarvanem. Hodně zajímavý šampion, protože v momentální chvíli lokuje jak Taliu, tak Gangplanka, tak i Trandla do té Kataklyzm. Mad Lions si navíc teďka banují potenciálně Ezreala jako šampiona, který by z té Kataklyzm mohl vyskakovat. A jsem zvědav, kam půjdou na tom botu. No, oni banují Ezreala, aby nemohl vyskakovat z Kataklyzmu, ale Kataklyzm je proti nim. Mě zajímá, jako, co spíš jako zvolí Mad Lions. Je tam pořád Lucian s nami. Kdy Nami se proti Katáči teda nebaví, ale Lucian relativně přežívá, máš právo. Ezreal Draven a tedy ten Kartáč je pryč. Ezreal je třeba dobrý do Zai, kdyby si chtěl hrát Zai. I ten Lucian, to je od Mad Lions pryč. Kai'Sa, proto abys doplnil nějakou tu agresi. Jsem hodně zvědavý, co tady teda přijde, protože fakt Zai je open, Kai'Sa je open. A ten Aphelios nebo Jinx, jako jestli tady Mad Lions vyloženě chtějí do Aphelios, Jinx, Handshake'u? Aphelios, Jinx, Handshake? LPL to vydáme, jakože to jsou prostě gala momenty. To tady bych asi nechtěl úplně hrát, teda kdybych byl Unforgiven. Já taky ne, jakože... To zní jako, že se nebojíš potom úplně bavit in-game. Ale Mad Lions možná mají jiný nápad. Twitch za mě by byl taky Twitch je tady horší Jinx za mě, jakože Jinx aspoň má ten range. A co teďka teda, co vezmeš pro Kai'Sera, můžeš hrát samotrně iniciaci, můžeš hrát ale klidně i nějakou defenzivu. Rakan by byl asi docela solidní, taková mid-cesta, dokáže poskytovat i nějakou protekci, zároveň je to i engage, samozřejmě, primárně engage. Dobrá. Neutralus bude asi tady odpovědí do Rakana, jak už to známe. A tedy dobře. Mad Lions mají proaktivitu přes Trandl, Thalia a Rakan trojici. Nicméně na top lane se máš pořád Karombaráš, kterou se můžeš připojovat. Ale je tam ta Jinx, tohle je Marksman. A teď samozřejmě ty jsi přirovnával Mad Lions k té LPL, tak Jinx. Ta je dobrá od těch třech itemů, ideálně nejradši na čtyřech nebo pěti, ale jak se momentálně přistupuje k těmhle skillujícím čempionům, tak to není tak, že ty čekáš, nebo jako správný tým, jako správný Royal Never Give Up, tak ty nečekáš na to do nějakých 35. minuty. Ty hraješ tak, aby ta Jinx měla tři itemy mnohem dřív než kdokoliv jiný na mapě, třeba v té 27. minutě. A v tu chvíli Jinx je jako silná a to není jako Resident Sweep. Takže otázkou je, jestli Mad Lions opravdu dokážou Unforgivena protlačit na brzký itemy. Na druhé straně SK mají Aphelia, ten spikeuje o něco dřív než Jinx a samozřejmě mají trošku víc té proaktivity, což já jsem chtěl vidět, ale otázkou je, nebo proaktivnější matchupy, otázkou je, jak to teda bude vypadat. A Feldo, nám nezbývá na závěr nic jiného, než zříct naše predikce. SK nebo Matt? Jako je to taky trošku pro mě složitý říct, protože s tím nejsem úplně jak jako 100% založený. Ale asi bych se držel Mad Lions, prostě na základě toho, jak hraju. No a uvidíme, kdo teda tenhle duel vyhraje. Jestli SK nebo Mad Lions, SK by se posunul na skóre 5-6.
mohli by začít kontesty Astralis Vitality celky, který bojují, řekněme, o to šestý místo. No a Mad Lions, jako kdyby měli 8-3, tak by si zajistili to druhý místo poměrně solidně. A uvidíme, jestli, jak říkáš, ta čínská Jinx, jestli budou hrát do botu, jestli to jsou napřed. A jo, je to dobrý point, mně se to hrozně líbí, že ty vlastně můžeš vzít skalující pick, Marksmana, klidně by to už mohl být teoreticky midlaner nebo něco takového, a prostě ho dostat napřed a v tu chvíli jednými tým prohrá, protože to není, jo? Že potom si můžou říct, OK, tak dostaneme se do lateu a tam potom vyhráme, protože tak to nefunguje, že jo, to je Jinx. Jo, je to posouvání toho late gameu do mid game, pokud bychom to takhle mohli nazvat, nebo spíš prostě opravdu předávání zdrojů a hraní do čempiona, který je velmi silný v pozdějších fázích hry. To stejný Gangplank, jako Mad Lions, tady dobře scalujou. A hlavně mají těch nástrojů, jak ovlivňovat early game, opravdu nespočet. Teď byli ale spatřeni na Vardě, Armut s Eliojou. Běží na Invados, Gilius ale nakonec nereaguje. Jinx může teď nastavovat tu linku podle sebe, ale tohle info, tady SK mají a jak se Gilius bude adaptovat, protože tady ty late invady reálně Mad Lions dělají furt. Tohle je problém, no. Tady mě je Gilius pozadu, minimálně půl campu takhle, možná i o kus víc a teďka, pokud půjde na ten red buff, měl by být asi spatřený. Tou Vardou, co je tam na spodu. Ne, když teďka skočí kombemin. Jo. A to neudělá. Ale víš co, i kdyby skočil kombemin, tak by nejspíš ten red buff vytáhl, takže by byl na té Vardě vidět. Jo, a teďka asi jo. Treats a Jessu můžou reagovat. Zároveň už tam frčí Elioja, frčí tam a i Nisky. I Sertus. Ale proč je tam první botlinka Nisky? Ale Nocap Nisky flashuje přímo do toho. Kaiser? Kaiser taky flashuje. Hele, jo, já taky flashuje. Co se děje? Ztrácí tři flashe a teď SK můžou jít na lov. Bude tady ta kotva. Další dobrý kombo od Gilia, který si může taktéž vyflashovat. First blood jde pro Sertuse, double kill! Pro SK! Gilius přežívá Nisky bez flashe proti Nautilovi, proti trojici hráčů SK Gaming. Nejspíš taktéž zaplatí svým životem a SK! Otvírají duel 3-0 proti Mad Lions. OK, hej, Mad Lions tedy absolutně přecítili tuhle situaci. Já jsem to nepochápal, proč je Elioja s Niskym jako první dvojce, která tam roamuje do té jungle. Ale na druhé straně na botu je to Jezu a Tri, co tam jsou jako první. Proč to Mad Lions nekolapsli, když to očividně měli v plánu? Líp, nebo proč tam minimálně neposlali Kaisera, aby tam byl dřív než Jezu. A to uvidíme ještě jednou. Tam je Nisky flashnul do toho komba, dívej. Nisky takhle jde, nepovedl se mu úplně ten flash, chtěl jít agresivně, potom se resetne. I ten red buff Rakan, hrozně agresivně tady jde. A Aphelios jde z boku, že jo, Jinx je tam hrozně pozdě. Tady to Unforgiven úplně nestíhal, potom tahle knock-up a potom samozřejmě stun s kotvou získává ten kill. Kápu, že to zkoušel Unforgiven potom pro ten další. Ještě to vytáhl pěkně Tric. I na tu táliu, kdy chudák, že on vždycky neměl svůj flash. A ty ho tři killy. Takhle v akci, která měla být do tebe naplánována, tak to je hruza, že jo? Pro Mad Lions. No a my jsme chtěli vidět, jak se Gilius adaptuje na late invade od týmu Mad Lions. 3-0 je odpověď. No a Goldlead, který se nám pohybuje kolem 1500. To vek, ale může to být i samozřejmě ta dvojka, no, když teď zapušuješ volny. Takže 15, 2000, něco mezi tím. No a Gilius teď bude invadit, aby měl získat svůj level 4, tak se děje. Jinx proti Armutovi v 1v jedničce tady, ale Armut vypadá nebezpečně, nicméně je tam obrovská vlna. Tady Jinx trošku zariskoval, ale věděl, že těch minionů tam má nespočet a že tady ten nemusí úplně obávat, no jenom že Mad Lions teď nemají flashe. A Sertus pěkně, dobrý trady, ještě pohoze, no do té věže. Bacha, tady si hráči hrají hodně s ohněm, ale Sertus má pořád ten flash, který Nisky nemá. A to je pro Gilia jako splněný sen. Ty začínáš Jarvanem, tvůj tým vede 3-0 a nikdo nemá flash. Gilius bohužel taky nemá svůj flash. To je ten možná maličký problém, jinak by tak Gilius zkoušel nějakou akci směrem na Niskyho, který byl schopný vrátit ten damage. Ale vidíme, že jo, ten Gold Graph, ty Gold Staty na spodku.
v té tabulce, kdy opravdu je to celý červený, kdy jsou to SK, kteří vedou alespoň o kilo na každé lince, i vlastně Genex, který nebyl součástí toho fightu u Redka, taky on má nějakou výhodu, ta největší momentálně je u Sertuse na tom midu, další je potom Jazzu, což jsou teda ty dva nejdůležitější matchupy, které SK takhle byli schopni akcelerovat na svoji stranu, nebo momentálně posílit na svoji stranu. Gilu ztrácí hodně času. Teďka okolo midu to je hodně zvláštní, protože nemůže očekávat, že by tady dneska hrál nějak víc agresivně. Gilu až teďka stahuje se zpátky do své jungle. Mu tam respawnovali nějaké ty kempy, takže může dofarmit. No a Mad Lions si to budou muset uklidnit, budou muset zapřemýšlet, jak se do té hry pořádně dostat, kde teďka získat svoji výhodu. Bez toho, aniž by je zbytečně riskovali. No je to teď trošku klidnější, samozřejmě Mad Lions musí hru trochu stabilizovat. Nicméně ten nákup na midlane, tohle trošku dneska mu bude svazovat jeho ruce. Vidíme, jestli tohle dnesky nakonec to zvládne nějak vykřesat. Protože Sertus teď s levelem 6 může taktéž reagovat na Viewer's Wall. Teleport použit od Neskyho. I ty tři korapťáky budou pro něho víceméně k dobru. Takže Nesky teď může převzít tu iniciaci na midlane. Nesky má dobrou farmu, to se mu musí nechat, že na to, co se tam stalo na začátku, tak to drží. Zatímco na tom botu, tam se to zvrtává dále. Tam Jazzu pokračuje v té dominanci i přesto, že je schopný vždycky od Forgivna získat nějakou chybu v tom CS-kování, takže Unforgiven je behind reálně 10 CS, což není jako tragédie, ale ono se to sečte. Navíc Jazzu stakuje ten call, takže ta výhoda tam bude eventuálně i větší. No a ale ten top lane matchup, to je trošku něco jiného, že bychom ho měli v minulé hře, tam Vysičači dominoval agresiva na tom gangplankovi. Tady je to naopak, tady Genex je silnější než Armut, minimálně o něco. Jde i pro ten all-in, stanuje Armuta. Tohle kill nebude, ale dobrá výměna pro top lanera týmu SK v té megaformě, prostě pro cooldowny, dáš ten damage. A Armut teďka musí respektovat i pozici enemy junglera, proto se takhle stahuje. Bude možná pouštět nějaký CSka pro to, aby si nastavil nějakou tu vizi. No a SK ti začínají přemýšlet o Heraldovi. SK tedy kolem Rift Heralda Sertus, pravený. Drak zatím nepadl, 17, to je pořád stejný, on se nám úplně nějak nepohnul, je tady Quickness, teď pro Sylase. Gilius už ale začíná Rift Heralda, uvidíme, jestli Elioja bude tedy reagovat směrem do botu, Jazzu už totiž taky páfuje směrem ke svému týmu a Mad Lions vědí, vzhledem tomu, že mají vizi, že tohle bude Drak pro ně a Herald pro SK Gaming. Tenhle Chenchik teď musí Mad Lions jít, oni zkouší někoho nachytat, ale tady Treats. Dobře čte situaci. No a Mad pořád čekají, mají teď prájo. Samozřejmě na botu, tohle by měl být i plát pro Unforgivna. Pouze jeden, takže Herald samozřejmě může získat o něco víc. Nicméně Jazzu bude čelit diveu, ale ta vlna padne. Tady nebude tolik minionů, přichází druhá, Jazzu má flash. Kaiser jde in, Jazzu jenom odflashuje a tohle bylo čitelný. Tady SK trošku chybují, ale už si připravují, možná play naspět. Ale budou včas u Draka, Unforgiven, dva pláty pro něj. Taková šťastná Jinx, ale tady je ta otvíračka, dobrý kombo na dva hráče, Kataklizem blokuje Kaisera, Elioja je docela daleko, mále Subjugate zvládá přežít Mad Lions, dávají hromadu poškození, je tady ta kanon, baráž a najednou je Unforgiven excited, shutdown jde pro Niskio a Mad Lions tady srovnali na top lane 1v1 mezi Jinxem a Armutem, Armut dodžuje ten velký kámen, číslo jedna, druhý už ne, nicméně kill z toho nepadá, ale Mad Lions jsou zpátky. Mad Lions teďka trošku dostali darován od SK tenhle fight, protože SK fightili bez Jazzua. Bez něho to úplně nešlo. A ta iniciace šla směrem na zaprvé Niskyho, za druhé na Elioju. Jo, Elioja tak, nebo minimálně když zapne tu subjugate. Problém je, že Nisky měl flash, takže mohl flashnout out. Potom nádherný, takhle knockback a až teďka se Jazzu připojí, ale vlastně reálně nedá. Jediný basic attack v tomhle fightu. To znamená, že Mad Lions si odnáší dva killy, ten drak
jako bonus. Chtěl jsem ale hlavně pochválit předtím ten pohyb Mad Lions, nebo ho minimálně vyzdvihnout, kdy normálně by týmy tradovali toho Heralda za Draka, ale v tomhle případě Mad Lions nikoli. Oni tradovali toho Rift Heralda za to, že mohli pressurovat Jezua, že mohli pressurovat ten botlane turret a že tam získali nějaký goldy z těch plátů. Oni by toho Draka klidně pustili, kdyby tuhle situaci nedostali. Což je zase něco, co ukazuje, že takhle Mad Lions se snaží získat co nejvíc goldu na začátek a jsou schopni proto klidně obětovat i ty draky. Vidíme teda, jaký budou další pohyby, a to byl celku Kraken dokončený pro Unforgivena. Zatím tedy Mad Lions měli trošku komplikace, ale pro ně je důležitý přežít ty úvodní minuty zápasu dostat. Pěkně to Jinx napřed, což se i pomocí těch plátů a pomocí toho jednoho killu, ne že úplně povedlo, je tam stovečka, ale Jinx už sedí na tom mytiku. Na straně Jezu hraje Kal. Takže tam bude trošku pomalejší, potom ale dostane velký cash-in, Gilius. Ale kolem botlane chce trestat Unforgivena, teď by i mohl, protože Unforgiven svůj flash nemá. A tohle je kompletně vyzouněný Unforgiven pryč. Kaiser je tady už i s pohybem, taktéž neskyči Elio, a nicméně ta věž by měla padat relativně rychle. Takže tady Mad Lions, bacha na tu Viewer's Wall, Jezu je taktéž bez flashe. Okay. A Nar nám portí na nakonec. Ono, on mečuje Armuta. On mečuje Armuta, to je nula problémů. Escape přišli načaržovat Heralda, ve chvíli tam Mad Lions byli ve čtyřech. Nemohli pokračovat pro ty frostbreaky, to je zase tolik nemrzí. Pláty si vyzvedli a nebyl by tam důvod, aby Genex přemýšlel ani vůbec o tom teleportu na ten bot lane. Takže šel mečovat zpátky svého lane oponenta. Hra tedy stále na straně Escape právě díky téhle rotaci s tím Heraldem. Tohle je odměna za to, že měl Genex předtím prioritu na tom topu a že ji takhle využil k tomu, aby junglerovi pomohl získat toho Heralda. No ale Mad Lions měli ten lepší play v poslední chvíli, tohle byl ten předposlední play, tohle vlastně nebylo to poslední, co se stalo, to se přičítá k tomu Heraldovi, protože díky tomu Escape vůbec mohli udělat tuhle rotaci. Tohle Eliovi a Kaiserovi nevím, kde tady jsou na systému security botlinky týmu Escape, který ty je perfektně brání. O tomhle ví, je tam i vzadu Gilius, kdyby náhodou došlo k nějakému frontálnímu útoku na tuhle věž, k němu nedojde. No a Mad Lions tedy resetují zpátky. Jo, dnesky už vyčkával svůj Viewer's Wall, nicméně na top lane Jinx. Velmi pěkně hrající proti Armutovi. Armut se úplně nebaví. Armut, je to hrozně zajímavý, že máme vlastně to slova stejný matchup jak minulou hru. Zase je to top lane, takže to nikoho nezajímá, tam jungleři nechodí. No tak Armut házel dneska šipkou, že dostane takeaway. Jo. Ale Jinx jakoby dostane tři hráče na hlavu. No, ale má flash, má ultimátku, má i Gilia v zádech. Co to pohození, on to otáčí, ještě směrem do Armuta, teď flashuje Gilius. Tady koupe v kanon baráži, ale Kaiser je tady prostě dřív. Čtveřice hráčů Mad Lions teď nachytala své soupeře. Raketa od Unforgivena, Gilius to ještě lokuje do kataklizmu. Tohle SK Gaming jdou fightit i v početní nevýhodě a můžou, protože Sertus a Gilius jsou ready a mají své cooldowny. Sertus pokračuje na Kaisera, netrefený chainy. Je tady i Jezu, Unforgiven bere first break goldy na botlane. A tohle absence Mad Lions Marksmana, který si sice připíše dobrých 600 do své kapsy. Ale SK dělají další play. Tohle je ještě škoda pro SK, že ta rotace nepřišla dřív, protože tady to mohlo možná být i bez smrti Genexe, který to teda dělal velmi dobře, on trošku bejtil, trošku se tvářil, že je hloupý, ale ve skutečnosti byl chytrý, protože byl schopný najít ten Nar ult na dva hráče. Dal hrozně moc damage. A jako jo, on umřel. Ale Armut byl předtím vypoukovaný na půlec, Nisky dostal taky za solidní damage. A vypadalo to, že tady Genex a Gilius pouze umřou. Problém ale byl, že Mad Lions absolutně už neměli žádný spely, neměli cooldowny. A Sertus ve své chvíli hrozně silný Treats, to jeho CC, co dokáže poskytnout, taky hrozně důležitý. Tady klidně 3v4. Sledujeme to, ty dva killy přišly ve 3v4. Byla klíčová pro tým SK, kteří takhle zase ukazují nějakou sílu ve své téhle hře. Mad Lions na druhé straně teďka získali Draka.
Možná můžou i kontesty dehrát, a ten Agilius teďka už securenul. Mm. A Mad Lions jsou tady pozdě. Jsou tady maličko opoždění, Jazzu přežije. Je tenhle pokus od Niskyho, protože sidestepne. Dobrej sidestep. Teďka je tam i ta kanon baráž, to je ale pokud se nepletu od Certuse. A SK jdou lovit, Jinx ale nemá Megu, to je obrovská škoda pro SK na to, aby tenhle lov mohl započít, Gilius měl kataklizm. Nicméně byly tam flashy jak na Niskym, tak na Unforgivenovi. A kdyby tam byla ta Mega, tak věřím, že proto Gilius nejspíš půjde SK, ale radši zvolí cestu midem. Já se opřímně trošku divím. Tam mi to přišlo jako výborný angle na engage od Gilia. Přes jeho kombo. Dostal podle mě subjugate, dneska Unforgiven by mu vyflashoval, ale on by umřel a jinak jsem měl Megu. Já nevím, jestli by umřel právě. Mně přijde, že bys šel tím kombem in a získal bys flash 2 a tím by to asi skončilo. Ale pořád dobrý. Ale dobrý point, že samozřejmě ta subjugate ho mohla vystrašit. A její presence je vždycky nebezpečná pro tanka. A Gilius to zahrál takhle. Není to samozřejmě špatně. SK díky té opatrnosti mohli načaržovat ten midlane. Problém je, že tu věž nevzali, takže stále Mad Lions vedou 1-0 na věže. To momentálně drží ještě v téhle hře. Takhle vyrovnaně, jo. Jinx sice rekoluje, ale Nisky a Elioja ho najdou. Jinx teďka dostává posilu, taky naráží svoje soupeře na volalec. Stejně. Tohle úplně nevyjde. Ale znovu teď tady nejsou pro Mad Lions cooldowny, Nisky flashuje, ale tady přichází ten kataklizm, tohle byl od Niskyho spálený flash, trošku na X-metyho. Asi navíc, ale... Já tomu říkám X-mety flashe, jde vidět, že flashneš vlastně na range toho kataklizmu a pak se nemáš jak dostat. OK. Toho katáče pryč. Ale ne, tohle byl play od Mad Lions, který měl za úkol pouze zabít Jinx a potom se stáhnout. Bylo to vidět, protože Unforgiven byl na midu a Armut byl na topu. A jakmile tam začaly přicházet ty teleporty a posily pro SK, tak Mad Lions to už stahovali. Nechali tam Niskyho umřít. Vůbec se ho nesnažili supportit, věděli, že OK, je to jeden za jednoho. Získali jsme nějaký to TPčko. Není to úplně nejhorší s tímhle. Můžeme být do jisté míry spokojení. A znovu Jinx kupuje hrozně moc času v tom replayu, vidíme. To právě ještě jednou, jak se to všechno stalo. No a tady dneska už nemohl nic udělat. Právě díky tomu, že Jinx jako poslední jeho přání bylo schopný takhle vyprostit. Možná doufal, že Gilia odhodí, ale... asi jo, asi měl umřít, ale... Je to jen za jednoho flash, za TP. Chci pochválit Gilia. Další fantastická hra, opravdu na tom Jarvanovi smurfí neskutečně. Tenhle borec. Který už je na scéně zatraceně dlouho, God Gilius. Ať už je známý pro jeho J4a, nebo pro jeho Lee Sina, nebo pro cokoliv jinýho. Pro jeho kariéru, tak pro Kazixe. Víme, že Gilius vždycky, on jako vypadá fakt hrozně, a potom jako v druhé polovině splitu je Miracle Run, Gilius prostě, ale vždycky. Gilius je největší jungle záhada asi v historii LEC. Jo, já souhlasím. On totiž jako fakt vždycky strašně trolí první půlku a potom neskutečně smurfí a najednou jako hypuje Miracle Runy. Byl to prostě ten hráč, o kterým jsme na hře říkali, že jo, zase má slabší výkon, možná by SK mohli teoreticky uvažovat nad jeho replacementem, ale zase na druhou stranu SK očividně hrajou i na jiné věci, jako nějaká jejich soudržnost. A že by mohli právě spolíhat na tyhle stránky i do léta. Jo, udělali tak a zatím se jim to vyplácí, 46 skóre. Navíc kontestují Mad Lions v téhle hře, přibližují se. To je dost solidní 5-6. Skávají teďka svoji druhou věž, tohle je doražení těch nahitovaných věží. Kdyby ještě teďka Jinx získal tu na topu, tak najednou ten gold lead poskočí na nějaký ty 2500. To by mohlo být hodně solidní, Unforgiven takhle stopuje ty backy Jazzu a Giliuse. To kvůli tomu, že tam bude drag, Mad Lions by klidně mohl jít pro ten soul point. Já, je to Cloud Drake, takže SK se můžou rozhodnout, jestli tohle budou kontestit. Myslím si, že je to trošku riskantní, máš silnýho Certuse, Unforgiven je o něco silnější než Aphelios v tuhle chvíli. Jo, Unforgiven je silný, ale Certus je hodně. I Gilius, a samozřejmě nesmíme vzpomínat to, že Gilius koukoliv chytne do té kataklizm, není tam flash, tak umře. Kromě Kaisera teda. Kaiser ten nějaký ty cesty, jak přežít má, ale jinak je to dost velká tragédie.
Jinx má teďka midlane vlnu, aby se o ní nastakoval, midlane se toho snaží teďka využít. Aby našli ten engage, ale pozici. Jo, Genex už to hledá, jako tohle bude Meganar. A flash na Unforgivna, ten se ani nepohnul, v tomhle fightu nakonec ještě zvládá flashnout, ale Gilius si pro něho dojde, kataklizm padá, tady Kerryčko, týmu Mad Lions je teď po smrti, je to hodně na Armutovi a na Nisky, Nisky ale bojuje, shutdown, získá z Gilia, Elioja teď sám mezi 40 hráčů Nisky, to tady krají Elioja, flash dopředu a Nisky s Eliojou ničí SK Gaming. OK, nakonec to tahle dvojice zvládla. Tak tohle to já skoro až nechápu, že vůbec Mad Lions vyšlo, protože SK tam měli tam flank ze dvou nebo ze tří stran klidně. Odchytli Unforgivna, ten úplně nehrál videohru. Potom tohle zbyl zbytek týmu Eloia se projevil. Taky jako faktor momentální chvíli hry. Uvidíme to z jedné strany Sertu, z druhé Genex, ze třetí Gilius. Právě na tu Jinx ta dostává. Kdy je solidně vybrstěno, škoda pro SK, že Gilius musel jít tím flashem jen, protože se více méně tradoval na druhé straně. Tam už i padl ten rakát. Napadlo to, že padne i Armut. Tady přehození byl takový zvláštní, toho Gilia. Tady to prostě Jezu oversepnul a zaplatil za to. Potom se tam dokázal připojit Nisky. A už ten fight čistil, já to tam mlátil. Nikdo ho nebyl schopný vybrstět, no. Tady možná Jezuova chyba. No, opravdu, ale Ej, Armut rozdal 5 litrů, v tom fightu jsme se na GPO tolik nekoukali. Já jsem koukal na engage od týmu SK, hra úplně vyrovnaná. 3 draci k dobru pro Mad Lions, teď se bude motat hra kolem Barona Nashora. Jezu ještě nemá své dva itemy a trošku zaostává. Elios i přes ten kal, Latris tady je o něco dražší než Phantom Dancer, takže samozřejmě Jezus si ještě musí chvíli počkat. No ale teď tam nejsou flashe na Unforgivnovi, ani Armuta Elioja, svůj flash nemají Nisky, ano. Ale to znovu otevírá možnost toho kataklizmu, není stále vyhráno, ani pro Mad Lions, ale samozřejmě ani pro SK. Hra hodně otevřená, Mad Lions už se ale blíží k tomu vysněnému scalingu. Ale samozřejmě Moonlight Vigil a Cataclysm ti zatopí kdykoliv. Jo, právě. A úplně nejvíc, když Unforgiven nemá ten flash, to by měl být prioritní cíl pro Gilia kdykoliv se bude fightit, kdykoliv SK budou cítit, že je tam pro ně příležitost. Gilius taky samozřejmě nemá flash, takže to má o něco těžší, jak se na Unforgivena dostat, ale hra je takhle zpomalená. Genex na zajímavé flankovací vardě, úplně nevím, co by se tady mohlo SK povést. Armut facecheckne, dostane nějaký damage, tady to asi nebude znamenat nic extra, když Armut... Ne, Armut odbíhá tu správnou cestou, Treats to zkusil přes ten X-Flash. To samozřejmě takhle nevyšlo a Unforgiven je v bezpečí. No jenom, že SK získávají takhle kontrolu nad tou vrchní řekou. Vyklírují vizi. Barna začít nemůžou, to je velká pravda. Ale zahnali Mad Lions. Hra je pořád vyrovnaná mimochodem, to je asi nejvíc důležitý pro to, jak táhle hra jako je vibovaná, protože mám pocit, že SK hrají zatím líp než Mad Lions na jednu stranu a na druhou stranu na těch godech se to neprojevuje. Sertus může hodně potahat, bude mít za chvíli za nějakých 1100 goldů svůj Rabadon a líbilo se mi, jak Sertus hraje v teamfightech, takže je na toho Silase. Já budu koukat v těch teamfightech. BTčko taky dokončený. Minuta 45 do Drakea. A to už by byla soula pro tým Mad Lions. Opravdu na goldy. Srovnaná. Tým je dělí 1-2. To je úplně jedno a hlavně 7 kill má ve výhodě Rakan. Takže když bych řekl, že ta stovečka je na straně týmu SK. Ano, víš co, no, vždycky v těchto případech potom záleží, k čemu jsou ty itemy využity. Jestli máš nějaké kombinované komponenty, jestli ty 200 znamenají, že ten item máš dokončený versus tvůj soupeř nemá. Že jo, protože v momentální chvíli, třeba ta 100 Unforgivna znamená, že tam má ten extra last whisper, který Jezu momentálně nemá. Ale a to je na to obrovský rozdíl, že jo. Zároveň ty goldy v těch inventáři Nisky dostane odchyceno.
Jo, jo, dnesky má Flash, má samozřejmě i svůj Viewer's Wall, tady ještě dostane Depth Charge. Dnesky flashuje, Sertus by ho ale měl zabít, Shutdown padá, co teď udělá Armut, protože Armut je tady sám, to už Flash jsme znovu do komba a teď najednou padá Katač. No a Armut by tedy měl padnout, Gale Force od Jezua, Gilius ale zemře na Ignite. SK dva killy pro ně a tohle je ambiciozní. Vzhledem k tomu, že jako jo, ale jejich jungler je po smrti a Elioja je naživu. Tohle je bait do teamfightu od týmu SK. Jinx má Megu a má Učko. Tohle je zajímavá situace, Jinx. Oni chcou fightit. Ale ne, ten fight jim Midlands nedej. Tam není úplně jako vyprovokat leda, že by teďka na Kaiser, ale Kaiser dočuje. Klíčově tuhle kotvu, ten Everfrost nebude stačit. Kaiser odskočí na Forgivna, když bude potřeba. Elioja má movement speed. Tohle je disengagenutý, tohle je stopnutý baron. Navíc Nisky už spěchá no, svým teleportem. Má a je bez Megy. A tohle by teda měla být dost možná soula pro Mad Lions. Pěkná rotace od Mad. Armut tady nemá TP. Tohle by mohla být 4v5, kdyby to tady zdrželi, SK. A tohle zahráli moc pěkně. Mad Lions nakonec soula padá, Sertus je úplně sám. Proti čtveřici hráčů Mad Lions flashují ještě přes zdi. Sertus pod polovinou životu, další flash. A je to tedy Cloud Soula za dva flashe a příjemná Soula pro Matt, není to úplně ta nejsilnější, ale teď uvidíme, jak budou vypadat ty následující 4-5 minut, protože SK si teď můžou nastavit docela v čelo Barona, když ví, že Nisky a Unforgiven nemají flashe. Přesně, ale ty flashe byly potřeba, bylo vidět, že to byla taková trošku hurá akce od Mad Lions, že viděli, jo, my toho draka jít můžeme, ale potom plán na unik tam úplně nebyl dokonalý, takže flashe museli být využitý. Tady ta akce na topu, tam se Gilius dobře dostal na Armuta, který se snažil pomoct Nisky mu ten, ale už byl pro něj mrtvej, takže byl pozdě. Ezra odchytává Trice, ale je to skutečně odchyt je, protože Trice dostal. Potom Barel za třeba třetinu života. Je solidní výhoda. Mad Lions mají na své straně tu soulu. Attack speed je bodou určitě, ten movement speed bude určitě hodně dobrý pro ně do fightu. Minimálně na Eliojovi nebo na Kaiserovi, to jsou vlastně ti dva hráči, kteří benefitují úplně nejvíc z tohle bonusu, ale goldy jsou pořád even. Musíme ale zase se dívat na itemy, na midu je to vyrovnáno, na botu Unforgiven má dokončený 3 itemy v momentální chvíli, když Jezu má být 500 goldů napřed, tak ten třetí item v inventáři momentálně není. A to si myslím, že je klíčový. To by mohl být klidně ten rozdíl Unforgiven, ale nemá flash. Takže samozřejmě nevýhodný. Tak, tak. Je tam ten Bloodthirster. Prostě trošku dražší itemizaci. Tady Jezu volil, Treats odchycen. Je tady ještě Pilar, Barel, Raketa, Nisky bere Trice. Gilius zavírá, ale Eliojus Niskym v kataklizmu, ale už tady nejsou Hellbary. Jinx nakonec hodí ještě 4 hráče od sebe, ale shutdowny jdou pro Mad. Tohle jsou 3 mrtví hráči, včetně junglera Gilia a Mad Lions běží se jen k Baronovi. Toho by Sertus a Jezu neměli ubránit. Tohle je výhra pro Mad Lions, obrovská ještě přerušení teleportu od Sertuse, ten rekolu. Ten tedy bude takhle odháněný a jo, je to Mad Lions a jejich Baron ve 29. minutě, kdy tedy dostali se do toho bodu, kdy opravdu mohli ukázat ten superiorní teamfight. Unforgiven nemusel řešit nějaký problém a to je přesně to, co ta Jinx v tom fightu chce. Ještě jednou byla ta akce, kdy Treats prostě umřel. Takhle na začátku Gilius šel in, ale neměl tam úplně podporu. Nebyl tam Sertus v onu chvíli. Zároveň byl Jezu takhle vyzounovaný a tohle Jinx nemohl už někdy zvládnout, i přestože na tom nárově hru má docela dobrou. Tohle bylo trošku někde jinde, Mad Lions tedy mají powerplay a budou se snažit s ním vytvořit nějakou výhodu na goldy, která by pro ně něco znamenala. Ideálně, aby Unforgiven dokončil čtvrtý item, aby získal to AI. Mělo by to být over. Jo, jo, já už si myslím, že tohle je výherní pozice pro Mad Lions, že v tuhle chvíli doskalovali. Okay, bojovali velmi udatně, ale i když je to jen 2500, tak teď tam budou flashe na straně Mad. A my jsme viděli, že ten teamfight byl strašně těžký pro SK na zahrání. No a Mad Lions, co se týče těch teamfightů, tak vypadají parádně. Mad tedy otvírají tier 2 na botu. Gilius
připravený někoho najít. Unforgiven ještě ten flash nemá, ale je tam opravdu malý okýnko. Tady si spíš myslím, že SK prostě budou jenom bránit. A možná Elder ty dvě minutky neudělá teď chybu. SK to možná budou zkoušet, Gilius. No, trochu poškození na Kaisera, polovina životů. Pokus, ale vždycky stál za pahýlem. Jo, to byl Treats, no a najednou je Treats odchyzený, padá Nisky. Tady zvládá přežít. Věž by měla taky následovat. A SK teď vědí, že budou rádi, pokud ztratí jenom ty tier dvojky. A za minutu 40 to můžou zkusit u Eldra. Treats to viděl. Byl tam ten úhel, že Nisky by se vytáhl před tu věž a nejspíš ale by umřel. Tohle je dobrý pokus. Chcou ukončit zápas. Gilius je úplně sám, v kataklizmu zemře. Certus bude následovat, krásně ho tady pohodí Nisky. A Mad Lions nechcou flipovat u Eldra, vědí, že tady můžou zápas dotáhnout do vítězného konce, jít si pro skóre 8-3. Pokračovat. Dominanci LEC. Takže Nax, to je Mininar. A ten tady zemře. A jo, Mad Lions. Je to dokončeno. Jesus se může snažit, jak chce. Ale k ničemu mu to nebude. Nebude. Umírá on a je to ace. A Mad Lions i přes ten neúplně povedený start, vzpomínáme na red buff, a tak byli schopni najít přesně tu pozici, ve které chtěli být. Víš co, ta výhoda je, když hraješ early kompozici, která chce scalovat nějaký hypercarryčko, je v tom, že to hypercarryčko prostě vždycky bude aspoň to hypercarryčko v těch pozdějších fázích hry. A jednou, když se tam dostaneš, jakmile se držíš na krok s tím soupeřem, tak budeš mít prostě silnějšího marksmana, a tady se to povedlo. A i to teamfighting prostě bylo lepší ze strany Mad Lions. Mad Lions vypadají jako jasná top dvojka, kterou momentálně v Evropě máme, nicméně SK Gaming se za svůj výkon nemusí stydět a pořád prohráli proti top 2 a jsou tady za mě týmy, který z té uvozovky těch top 4 můžou jednoduše porážet. Takže rozhodně Miracle Run SK Gaming, já věřím, protože proti Mad Lions hráli opravdu moc pěknou hru. A tedy neodepíšu tenhle celek. SK Gaming tedy moc pěkně hrající. Jo. Ale Mad Lions byli lepší. SK Gaming měli plán, byli schopni trestat. Ale jak říkáš, prostě myslím si, že projevilo se hlavně to, že Mad Lions jsou asi o něco lepší tým. Že jak i individuálně, tak i jako sehranej teamfight tým. Že tohle prostě je jejich silná stránka a je jedno, kdo tam zrovna hraje na základě té konzistentní trojky, kterou mají, že jo, Elio, já, Kaiser, Armut, tak jenom připojíš Unforgivena, připojíš Niskyho, prostě to bude fungovat. Já bych chtěl pochválit Niskyho Taliu, jakože to je first pick, který opravdu vyhrává hry a měli by to týmy začít respektovat. Jestli Yumi, Gwen či Zeri jsou větším problémem, otázka, protože za mě Armutova Gwen není takový problém jako Talia pro Niskyho. Uvidíme tedy, jak se týmy budou adaptovat. Dneska je opravdu fantastický hry na tomhle čempionovi. 2-0 víkend pro Mad Lions, 1-1 pro SK. Nás samozřejmě ještě čeká tady shrnutí celé hry. Armut samozřejmě taky dominantní s Gangplankem. A i když třeba ta lane phase Armutovi nevycházela, tak jak si představoval, tak GP poškození doručí, stakuje si goldy a taky od té 20. minuty je velkým problémem, ale hlavně tady MVP performance od midlanera týmu Mad Lions, Nisky, totálně dominoval. A i když Certus měl taky relativně dobrou hru na tom Sylasovi, tak prostě ta Thalia je za mě až moc silná, hlavně v rukou takhle dobrýho midlanera a hlavně je to komfort, hlavně je to něco, co Mad Lions výborně sedí. Certus měl výhodu, měl 2 killy na začátku, pokud se nepletu, takže tam měl litr na své straně, stejně nebyl schopný ho ideálně využít. A naopak, proti tomuhle se Nisky byl schopný vyškrábat, takže jo, souhlasím, tohle byla skvělá performance za tohle midlanera. Nám nezbývá nic jiného, než přejít do krátké pauzy a poté hra číslo 3. Těšíme se na vás za malý moment.